Co se týče, tak určitě jste viděli už u Jorska tu recenzi na predátorského psa, takže víte, že žádné příslušenství jako vodítko nebo tak, jako to má Hot Toys Tracker se psem, tak nemá. Takže já jsem si udělal takové jednoduchý. Z Lega jsem si vzal tady ten řetěz a potom jsem našel ještě nějaký řetěz doma. Tak jsem tohle udělal jako kombinaci těchto dvou a myslím, že to drží celkem dobře a vypadá to nádherně. Takže čím začneme? Nejdřív asi začneme tím predátorem. Takže na chvilku psa dáme pryč, jako stranou. Odběhne si lovit nějakého člověka, prostě něco. A máme tu tentokrát trackera. Takže tracker predátor. Tracker predátor se od ostatních s černého klanu liší tím, že nemá ten plát, jako to měl Berserker s Falconerem a stejnou zbroj jako kolem pasu, to taky nemá. A liší se tím, že má tady pás, ještě takhle nějaké popruhy a tady nějaké kůstky. Typuju, že je to nějaké články prstů, asi z Classic Predatora. Nebo to můžou být i nějaké kůstky ze psa. Tady má kly, které jsou určitě ze psa. Potom vám později ukážu, které si zrovna myslím, že to jsou, které má na masce. Dále se liší tím, že má opancéřované celé, obrněné celé nohy, skoro celé, tady kusy vyčnívají. A je podle mého i trochu mohutnější než ty ostatní. Ale je to možná jenom moje domněnka, že je mohutnější. Tak. Co se týče, tak tady ještě na zádech, má takovýhle plát. Velký. Takovýhle velký plát. A co se týče vlasů, tak je má gumové a černé. A místa má nějaké nějakou tu zelenou, nějaké ty, jako to měli Classic Predátoři a Černý klan to má také. Prostě všichni predátoři to mají. Tady nějaké ty rukavice. Tady má také obrněnou ruku. Tady taky nějakou ten kapesní počítač tam určitě, nebo něco takového tam bude. Co se týče, tak tady má ještě nějaké ty chrániče na ramenou. Tady má tu střední čepel. Když se vezmeme, já ji vyndávat nebudu, protože jsem rád, že tam drží, takže ji vymíňovat nebudu, protože tam drží docela na dvě věci. Nebudu říkat na jaké. Ale když si to, no už určitě všichni víte, jak vypadají jednotlivé čepele u jednotlivých predátorů. Takže vidíte, že tady má ještě nějakou tu kůži. A co jinak tak převládá, tak predátor má hlavu zelenou, tělo takové žluté, místa mají zelené, třeba tady vidíte, nebo tady na rukách, místa má hnědou, záda má hnědá. A co se týče, tak zelenou, místa má hnědou zbroj. Co se týče, tak tady má nějaký šrám na masce. Může to být od psa, anebo od nějakého souboje s jiným predátorem. Nezjistíme to přesněji, čeho to má.
Co se týče dál, tak to bude asi tedy vše. Samozřejmě boty. Také. Tak. A nyní se podíváme na ohebnost, takže hlavou má trochu omezenou. Ještě tady má takový jiný, na rozdíl od Berserkera, má i jiný kanon. Samozřejmě pohyblivý. Tak, nyní se tady podíváme na ohebnost, takže hlavou už jsme měli. Dále rukou. To má taky trochu omezenou díky tomu plátu na zádech. Dále potom takhle, v lokti, ještě můžete otáčet v lokti, a potom zápěstí, to má omezené díky tomu chrániči tady. Dále potom trochu pasem. A jinak tady je jediný zatuhlý kloub, a to je v tomhletom lokti. Dále potom nohama, to může tady, potom v tomhletom kloubu. V koleni a samozřejmě tím kloubem v botě. Tak, to by tedy bylo vše k Tracker Predatorovi a nyní se tedy vrhneme na toho psa, který už netrpělivě čeká, až ho zrecenzuji.